Ahoj, jsem já, zase milý Faraonek. Takže, já bych se vás rád zeptal, šli byste rádi na světovou olympiádu? Já teda rád. Ale včera mi přišla pošta, že tam nemůžu. Že prý pro mě je to moc daleko, že prý pro mě je to moc náročný a že jsem na to moc starý. Si dovolí, že buzny. Kdo to klepe? Jo, už tam budu, už jdu otevírat dveře. Ahoj. Čau. Tebe už jsem dlouho neviděla. Já tebe taky, Angelino. Co jí chceš? No, já bych chtěla, abys mě k sobě pozval, prosím. Tak jo, co chceš? Čaj nebo kafe? Kafe. Tak jo, kafe. S cukrem nebo bez cukru? Bez cukru. Tak jo, pojď dál.